Dobrý den, milí diváci. Dnes jsme s kamerou Mohelnické televize navštívili venkovské minimuzeum v Klopině, kde probíhá netradiční výstava, a to výstava šišek. Dnes je tady výstava šišek. Tento nápad se zrodil kde? Tak já jsem požádala pana starostu z Lišnice Kvičelu, protože vím, že sbírá dýmky, tak jsme uspořádali první výstavu dýmek, která je tady někdy od června, a protože byla noc muzeí, tak aby jsme vždycky měli nějakou tu výstavičku k tomu, tak jsme udělali ty dýmky, a jelikož jsme zjistili, že pan Kvičala sbírá i ty šišky, tak jsme se spolu domluvili, že mi je půjčí, jelikož je podzim, tak jsme ještě k těm dýmkám přidali ty šišky. Tak já jsem kdysi studoval biologii na vysoké škole, pro velký úspěch jsem nedokončil, ale to nevadí, už tehdy jsem dostal vlastně první kousek tehdy z bývalé Jugoslávie. No a tehdy mě napadlo, že by se to dalo sbírat, že by se šišky vlastně daly sbírat. A od té doby jezdím po okolí Českou republiku arboreta, snažím se shromažďovat exponáty z celého světa. Kolik čítá vaše sbírka exponátů? Tak tu sbírku musíme rozdělit na dvě části. Jedna část je druhy, které jsou vlastně základní, a potom kříženci. Tak těch základních druhů mám zhruba 90 a kříženců mám asi 30 druhů. Jaké rarity tady můžeme vidět? Tak kromě jiného je tady i největší šiška, která vlastně na světě je. Je to šiška borovice Lambertovi. Ta dosahuje délky 45 cm. Já tady mám 45 cm, tak, ale na světě největší je 53 cm, takže já mám 45, největší je 53, s tím, že průměr je 17 cm. Pak tady je jedna z nejtěžších šišek na světě, to je borovice Kulterova. Tam má 3,5 kg v suchém stavu. Obě dvě ty borovice pochází ze Spojených států. Já je mám ovšem získaný z Nového Zélandu. Co víš o šišce? Šiška, odborně šištice, je částí rostlin, která slouží k rozmnožování. Je historicky starší než květ. A co víš o šišce ty? Šiška je samčí a samičí. Takže držím v ruce jednu zajímavost. Je to vlastně šiška z největšího stromu na světě, což je sekvojovec obrovský, který dosahuje 80 až 100 metrů výšky. A tady mám v ruce semínka. Oni ty semínka nebudou moc vidět, protože to semínko samo o sobě má 3 mm a váží nějaký 4 mg. Takže si představíte, že z takhle malého semínka vyroste tak obrovský strom, tak to je úplná prostě paráda. No. Co říkáte na výstavu šišek ve vašem Klopinském muzeu? Nejde jenom o výstavu šišek, ale už o několikátou výstavu, ale tato výstava šišek je překrásná už z ohledu toho, že to není jenom šišky tady z našeho okolí, ale jak říkal sběratel, je to vlastně z celého světa. A když člověk se přímo zaměří na každou šišku, kterou tady má, tak úplně zírá, co všechno, kde, co roste. A jsme rádi, že vlastně sběratel, bývalý kolega, byl tak hodný a věnoval jeho výstavu k prohlédnutí Kromseva šišek i fajek sem do našeho muzea v Klopině. Paní Pospíšilová, jak jste v Klopině přišli na to založit takovéto pěkné muzeum? No, byla tady nevyužitá budova, je to bývalá škola, která byla ale 3 roky zavřená, a jelikož se dalo z místní akční skupiny Mohalnicko sehnat 1 000 000 korun na opravu, tak si zažádala obec a dostali jsme příslib, že dostaneme ty korunky.
a začala se ta budova spravovat. A jelikož jsme měli čím dál víc exponátů, tak se rozšiřovaly. Nejdřív měl být teda jenom horní patro a pak jsme šli teda až do těch dolních pater a všechny místnosti jsme zaplnili a myslím si, že to je docela pěkný. Je to velice pěkné muzeum, dalo teda velice práce, než se to všechno dalo do pořádku. Největší zásluha patří paní Pospíšilové. Pomáhala jsem s tím vybudováním toho muzea, takže nám dalo velice práce sehnat tady ty krásné věci, které tady jsou. Kluci, jak se vám tady líbí v muzeu? Hodně. I taky hodně. A odkud jste přijeli, jste z Klopiny? Ne, z Troubelic. Já jsem přijel taky z Troubelic. A byli jste se podívat nahoře na šišky? Ještě ne. Já ani to ještě ne. A půjdete? Jo. No mně se tady líbí moc, protože já jsem takový staromilec, takže mně se líbí dole všechny vystavené ty exponáty, líbí se mi to fakt moc. Jsi tady výstava šišek, viděla jste někdy v životě takovéto šišky? Ne. To právě jsme se ptali toho pána, kterému to patří, odkud to všechno pochází a tak jsme se dozvěděli spoustu zajímavého. A odkud jste přijeli do Klopiny? Z Troubelic. Na jaké další akce se můžeme těšit? Takže teďka budeme chystat další výstavu, bude to jako vánoční výstava. Máme tady místního řezbáře, pana Břetislava Vávru, který už tady taky pořádal výstavy. A chtěli bychom udělat takovou jakoby vesnici nebo betlém. A k tomu máme ještě tady paní učitelku Hlochovou, která se zabývá řezáním obrazu, takže bychom chtěli udělat výstavu Klopinští řezbáři a bylo by to na Vánoce. Výstava šišek je u svého konce, ale Klopinské muzeum nezavírá, ba naopak je tu pro vás otevřeno po celý rok. A my si myslíme, že obec Klopina se díky tomuto muzeu, které tady v Klopině založila paní Pospíšilová, dostane do povědomí širokého okolí. Šimon Čvup, Mohelnická televize, Klopina.